Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u věšteckého pohlazení s anděli hvězdného Avalonu. No, tak uvidíme, co nám ty anděle chtějí vypovědět k naší situaci, nebo k vaší situaci. Tak se na to mrknem. Chodí mi vytáhnout tři karty. Bylo. Je. A bude. No, řekněme to velmi jednoduše. Gazuho Jansakiel říká, že rozmazlování už bylo dost. Že jste před něčím utíkali, že jste se cítili v něčem slabší než druzí a teď už prostě je potřeba řekněme, pohřbít to, co nefunguje, co přestalo fungovat, co zemřelo, je třeba jít dál. Takže v podstatě máme odložit našeho vnitřního rozmazlence, který žádá jenom teď to hezké a to příjemné a už musíme udělat něco pro to, abychom se posunuli dál. Poučení duše musí přijít. To poučení duše získám ve změně, kterou provedu. A já se potřebuji uvolnit do té změny. Ta změna nemůže být ani křečovitá, prostě to musí být ze mě. Je Ciokiel, přirozeně, cítím se jako v pasti, léčivá past, co znamená, tohle to jsem měl už udělat, možná jsem to měl už udělat dřív a teď potřebuju zkrátka vystoupit z té léčivé pasti. Už jsem v ní strávil 32 dnů, 32 týdnů, 32 měsíců, možná i 32 let, kdo ví. A já prostě z té pasti mám vystoupit. Ale abych z ní mohl vystoupit, tak potřebuju mít přehled o svých plánech, o tom, jaká je infrastruktura těch plánů, jestli jsem ji dost dobře vybudoval nebo ne. A chodí mi, že i ten, kdo zanedbal budování té infrastruktury, má takovou potrhanou třeba pavučinku kolem sebe, tak taky bude muset vystoupit. Nevím proč, mám dojem, že nás to bude tak jako trochu tlačit, aby jsme vystoupili ze své komfortní zóny, ve které jsme byli rozmazlovaní, a že budeme muset vstoupit do nějaké nové oblasti, do nějaké nové životní fáze. A to jest Yanaliel. Yanaliel ukazuje na to, že se máme dostat k lidem, kteří jsou víc naladění na naše současné potřeby. Říká, že je čas na konstruktivní čin, takže nám nedává informaci, do čeho vstupujeme, ale že už je ten nejvyšší čas. Nejvyšší čas. No tak já vám nevím. Jste s tím spokojení? No asi nemáme vědět, co nás čeká. Možná to promýšlení dopředu by mohlo vyvolat strachy, obavy, všechno možný. Je to zase trošku podobný v tomu, co jsme viděli ve Scryingu. Konec konců tady je napsaný taky choď a klepej na dveře. Jo, takže ono se nám to tady opakuje. Mně přijde, že ty věštby se takhle trošičku duplikují z toho důvodu, že je to proces, že to není záležitost, že já tady něco řeknu a vy
uděláte změnu, ale že vlastně, protože nás je, já nevím, kolem 4000, tak vlastně u mnoha z vás musí dojít k nějakému uvědomění, ke změně v energetickém poli, pak na to může zareagovat skutečnost, může se začít představovat, vy máte udělat ten krok, vy máte udělat ten konstruktivní čin a to může být třeba záležitost na 3-5 měsíců. Že to nemusí být teď honem rychle, takže mně přijde, že se nám to tady takhle může opakovat, aby se vlastně otevřeli oči tomuhle, tamtomu, aby se každý začal rozlížet v té své realitě a začal hledat, kde je vlastně v čem chycený, proč a jestli není ten čas z toho vystoupit. Trošku mi to připomíná vlastně proces stěhování. Když se stěhujete, tak se taky většinou nepřestěhujete za jeden den. Musíte si zabalit všechny ty věci, rozrovnat do krabic, zajistit stěhování, najít si místo, kam se budete stěhovat, všechno to zase vyndat, zase to vybalit. Takže to je proces. A stejně tak se tady ukazuje na to, že procházíte procesem odpoutání od něčeho, co vám už nevyhovuje, ale v čem zůstáváte z pohodlnosti. Vlastně vám to zamezuje proudění hojnosti do života, protože proč by hojnost proudila tam, kde někdo nechce udělat nějakou změnu nebo nechce se přizpůsobit okolnostem. Nicméně ten Jan Eliel říká, že je to nějaký božský mechanismus, že to nevychází z vás, doslova ta změna, ale že ta změna přichází k vám. Hvězdný čas odkazuje k pohybům planet, co znamená, záleží na tom, jaké je nastavení planet, v jakém jste znamení, k jakým konstelacím hvězdným dochází. Takže podle mě i s přihlédnutím k astrologii budete ty změny provádět. Tady mi teď pod tím samozřejmě chodí, že to už jsem někde zmiňoval, že v té klasické astrologii, nemyslím v té siderické, jo, vstupuje Uran do býka. Takže to přináší prostě změny býkům a i ostatním znamením samozřejmě nějakým způsobem taky. Ale možná, že začíná, a ten Jan Eliel má takové prsty a máme tady jakousi bránu a ty prsty se vlastně setkávají ze dvou dimenzí, takže se něco potká, něco se spojí a tím, že se to spojí, tak vlastně vás to vytrhne, tak jako bylo nedávno ve věšteckém balíčku, tuším, jo, takové to přesazení tou smrtí, jakože mě vytrhne někdo jako květinu, nebo vyloupne jako květinu ze zahrádky a přesadí mě do té jiné. Takže něco podobného se děje a vy jenom domněle setrváváte v něčem, čem si myslíte, že máte být. A je to velmi, velmi léčivý proces. No, ono se nám trošku uleví, až necháme toho rozmazleného kluka, rozmazlenou holku za sebou a postavíme se víc tomu životu jako takovému. Jan Eliel mi ještě říká, že vlastně budeme konfrontováni jako s pravdou naší matky. Jestli vám to dává vnitřní smysl. Takhle to nechám. Takhle nás anděle hvězdného Avalonu pohladili. Oni nás dneska spíš popostrčili, mám dojem. Tak pojďme se narovnat, pojďme se podívat do té budoucnosti s odvahou a já myslím, že to zvládnem. No ne, jsme dobrý. Tak se držte a těším se na vás příště. Thank you.
Thank you.